Spartani a Spartanky ještě před startem dnešního zápasu si také pojďme ocenit naše výjimečné hráče, kteří dosáhli 100 ligových zápasů v dresu ACS. Jmenovitě Jan Kuchta, Karl Kevinen, Jan Nadalí a taky Sten Sørensen. Slavnostní dresy ze stovkou předává sportovní manažer našeho týmu Tomáš Simon. Pánové, moc děkujeme a přejeme šťastné zápasy v budoucnu, desítky dobrých utkání. Myslím si, že každý z hráčů přináší určitě jak do kabiny, tak i na hřiště ACS tu správnou bojovnost, spartianské srdce, v některém případě góly, v některém připravování branek a samozřejmě i v případě třeba Skera Serence na zabraňování tomu, abychom góly dostávali. Dámy a pánové, obrovský potles pro nové stovkaře klubu ACS! Spartani a Spartanky, teď už nás čeká jen jediné, a to základní jedenáctka ACS! Je to první náš hlavní trenér, pan Brian! Brance 44, Kuba! Číslem 4, Jakub! Číslem 6, Kán! Číslem 7, John! Číslem 9, Albion! Číslem 10, Honza! Číslem 17, Oliver! Číslem 22, kapitán týmu Lukáš! Číslem 25, Asker! Číslem 30, Jana! A číslem 38, Hugo! A 12. hráčem stejně